Юли, Юли, мати! Десі, десі, десі киші, десі, курня, ježišmane, on je tady, on je na zahradě. Co je, on je na zahradě, ten dědek. Počkej, kde? Ježišmane, on je po nás, je, já mu to tady zaterasím, jo, on je po nás, ježišmane. Rychle pro auto, rychle pro auto. Ježišmane, jde po nás, jo, startuj, jo, už to tady startuje. Jedem, je, on je tady, je, ti vole, to bylo jen tak, ty jo, já jsem se málem totálně podělal z toho, tak ještě, že jsme ujeli mu, ty jo, nevím co, jako by měl v plánu, měl nůž v ruce nebo něco takového, ježišmane, tam už se nevrátíme. Ty vole, ale co teď budeme dělat, my nemáme nic, my nemáme zase barák, my jsme úplně bezdomovci, všechny věci mám vevnitř. No to já nevím, co budeme dělat, budeme muset najít něco nového. Počkej ti brďo, vidíš to tady, to jsem si nikdy nevšiml, tady toho kopečka, kam to vede. To já také nevím. Ti brďo, kytičky se normálně utrhl za jízdy, normálně kytičky. Ti vole, tak uvidíme, kam dojedeme. Ti brďo, toto je úplně jiný svět, tady kurňa. Ó, tady se mi bude líbit. Počkej, zastav. Vidíš tu řeku? Tady bychom se mohli ještě tak koupat, kdybychom neměli sprchu. Jestli ti to nedochází, tak my už tu sprchu nemáme, víš, protože soused nám obsadil barák a teď jsme zase bezdomovci, takže musíme najít nějaké vhodné místo, kde budeme bydlet. A kravičky, já asi půjdu podojit některý den, aby jsme měli mléčko. OK, jedi dál, prosím tě. Ti vole, tak já nevím, vymyslím alternativy. Ti vole, co to tady? Oh, můj bože. Ti vole, tady je úplně, tady je naše příležitost bydlet, kurňa, tady je to úplně opuštěný, počkej, jo, tady musím házet drifty docela, to se mi líbí, jo, tady jeden drift, počkej, tady nějak nejím přístupová cesta, no nevadí, hodím takhle driftík, ti brďo, dobrá říká tady, kurňa, jeden jump, počkej, kurňa, musím se vytočit, tak tady, jeden jump, druhý jump, kurňa, flok, tady přesto, a jsme tady, kurňa. Ty brďo, to se mi tady líbí. Ti vole, nestačím zírat, normálně valím v oči, kurňa. Tady se prostě můžeme zabydlet, to si všechno opravíme, že jo? No jasný, kurňa, ti vole, tady úplně taková vesnička, takový chilling tady, takový chili manžáro si tady hodíme. Ti vole, tady zasadíme nějaký plevelík, teda plevel, no samozřejmě nějaké obiloviny, nějaký, že jo, pšeničky na chleba, no kurňa, my si tady budeme žít. Tady jsou aj jenom mé kusy dřeva, to všechno spráskáme dohromady, kurňa, a postavíme adekvátní střechu, já jsem se tady nějak zaseknul, kurňa, tady musím hodit cvarta jump, dobrý, docela hustý, že? Ty brďo, dobře skočil jsi. Ti vole, ale dobrý, ne, pojď za mnou. Dívej, tady jenom vždycky přijedeme, tady hodíme nějakou branku do příště, uděláme tady nějakou branku, aby nám tady nikdo nejezdil, že jo, nějací přistěhovalci. No a hezky si to tady postavíme a začneme tady na vesnici, co ti na to, kurňa? Jo, to je super! Jo, ti vole, tak na to si dáme placáka, pojď sem, kiši. Tak, výborně. No a co teď, piši, co budeme dělat? Ti vole, pojď za mnou. Napadlo mě, jak máme tady tu slámu a ten barák nemá střechu, že jo? Počkej, my jsme se ještě nepodívali ani dovnitř, pojď za mnou. Počkej, co to je tady za vrátka, je to tady takové krásné vesnické, to se mi líbí. Ti vole, jako není tady moc místa, že jo, ale to si když tak rozšíříme, postavíme, uděláme nějaký patro nebo něco. No hezky si to tady postavíme, no jasný. Tak co, jdeme na to, jdeme postavit střechu? No to si pič, kurňa, jdeme. Tak, tady vezmem tu slámu. Tak, jedna. Pober tu slámu, pomož mi. Kiší. Jo, jasný. Tak. A jdem na to. Vole, to je krásný, že jo, kiši? Jo, to je nádhera, opravdu nádhera, povedlo se nám to, máme střechu nad hlavou, máme kde bydlet, no já jsem šťastný.
ti vole, ale jako, co si budem, potřebujeme ještě se na nějaký vybaven, čo, že jo, a trošičku to tady dát do pusu, takže budem muset jít i na lov, že jo, nabrat suroviny a trošičku tady to dát dokupy, udělat si nějaký nábyteček a hezky se zařídit, že jo, co ty na to? No jasný, tak jdeme na stromy a jdeme si něco pokutit, že jo. Tak ti brďo, máme suroviny, natěží no hezky. Tak a jdeme si udělat nějaký nábyteček, že jo, tady hodíme kravťák, tady takhle. No a jdeme vyrábět, jo, jdem na to? Jo, jdem na to. Tak hezký. Hezký jsme si to vybavili, pojďme se podívat, co jsme všechno tady udělali. Já si myslím, že to tu máme velice pěkné. Ano, je to tady takové skromné, že jo, než všechno si najdeme, pozabijíme a vykucháme a uděláme masičko. Ale taky vole, ježišmane, no tak mám skolný potom sousedový, no trošičku jako, si jako kuchy. Ježišmane, co blbneš, pane bože. Ale ti vole, v klídečku, já myslím kravičky, jo, prostě musíme tady nějak jako přežít, udělat si nějaký suroviny, že jo, musíme všechno natěžit, musíme všechno sehnat, tady to není žádný Kaufland, tady je čistá příroda, kurňa. No tak jako, co se dá dělat, že jo? Ale ti vole, hej, musíme se zeptat diváků, jak to bude s tím, jestli se k tomu sousedovi půjdeme vrátit, nebo jak to bude. Ne, nepůjdeme se vrátit, ne. Zůstaneme tady hezky, tady se mi líbí, tady budeme bydlet a budeme tady hezky dělat si svoje zahrádky, všechno, mně se to tady velice líbí. No tak, když se ti to tady líbí, no uvidíme, když tak až tady to budeme nějak zařízený, tak už nám nic nemůže ukrást, přeci máme tady jisté bydlení, že jo, no a tam ten náš, tu naši moderní vilu budeme muset někdy navštívit a podívat se, co z ní zbylo. Jo, souhlasím. Tak co budeme teďka dělat? No já nevím, já bych třeba šel udělat nějak zahrádku, trošičku to tady porichtoval a trošičku jsme to tady připravili na takový větší bydlení, takže sazeničky, všechno pohledáme, hezky zasadíme a budeme nějak bydlet. Tak jo ti vole, tak jdem na to. Kde jsi, kiši? Co pak je, piši? Ti vole, pojď se podívat, co jsem tady vytvořil, to je úplně hustý, pojď se podívat, jo? Dívej na tuhle super branku. Co to má být, kurňa, za branku, sakra? No ti vole, dívej, jo, takhle ho otevřeš, odjedeš autem, tady zase zacvakneš, tady to zamkneš, jo, zámkem, no a pohoda, nikdo si sem nedostane. A můžeš mi nějak vysvětlit, proč jsou tady ty mezery mezi tím? Ale prosím tě, ježišmane, neříš mezeru, nemezeru, pane bože. Já si myslím, že tahle branka je nejlepší na světě a ta tady prostě bude, kurňa. A sleduj, jo, když třeba budeme spát někdo z nás, jo, a nemůže nikdo přijít odemknout tyhle vrata, tak budeme muset tady zazvonit. Co si myslíš o tomhle vynálezu? Že to krásně, hezky to zvoní, ale podle mě seš úplně fšu, protože tahle branka je totálně zbytečná a neměla by tady být. Hele, já bych ti něco řekl, jo? Já bych ti řekl, kdo by tady neměl být, kurňa, jo? Já bych tě tady hezky nakopal do řítě, kurňa, a vykopal tě někam až tady do řeky a udělal bych ti ne. Ti vole, pojď sem, prosím tě, dělám si srandu, ježišmane, kde jsi, kurňa? Hej, kde jsi? Ti vole, ti tam našel úplně super zkratku, no to je hustý.
Pojď se radši podívat, co jsem udělal já. Dobře, počkej, musíš mi přijít odemknout, je to tady zamknutý. Ježiši Kriste, pane bože, mě střelí. Tak počkej, odemknu to. Tak, vidíš to? Zase musíme zamknout, počkej, ještě to musíme zamknout, tak. A jdeme, pojď, ukaž mi, co jsi teda udělal. No, udělal jsem krásnou zahrádku, takže budeme mít krásně obilí, pěkné. Ty vole, no to je krásná zahrádka, no jasný, to bude mít chlebíček krásný. Dívej, to už můžu sklidit, dívej. To můžu hezky sklidit, takhle, a udělat chleba. Tak, dobrý. A já to zase zasadím a pohodička. Jo, ale mám do... Jo, dám si docela takhle hezký chlebíček, tak, šup, šup. Kurně, jak se dělá chleba do prdele. A takhle. Tak hezky uvaříme. Dívej, desí kyši. Dívej, svačinka, oběd, večeře. Svačinka, oběd, večeře. Tak, nic víc dneska nedostaneš, kurňa. No, tak jo, no, tak co se dá dělat. Ale chleba mám velice rád, takže jako mě nenasedeš. Ach jo, ty vole. A já tady musím žrat nějaký zesraný chleba, ty vole. Já zvyklý na nějaký hambáče, všechno kurňa, a jsem tady na chlebu, kurňa, někde na vesnici, do prdě. Co to tady říkáš? Ne, že to tady dávám do lednice chleba. Chleba do lednice, tak seš magor, kurňa. A ty vole, chtěl jsem říct, že to dám tady hezky do šuplíčku. Jo, tak to by šlo do šuplíčku. A hezký, ukáž, takhle si sednu, tyjo, počiluju, tyjo, a to je nádhera, tady úplně ten výhled, úplně budeme vidět večer hvězdy normálně, ty vole. Ty kráso, kurňa, no, sice trošku mě tady nebaví to čumění do blbá, jo. Oho, to je nádhera, to je krásná, to jsou hvězdičky normálně, dívej, tam vidím velký autobus. Ty vole, ale to je velký vůz, ty vole. No, to je jedno, já tomu říkám velký autobus. No, ti vole, ukáž. No, to je krása, no to je nádhera, ti vole, ale už jsem úplně utáhanej po dnešku, takže si myslím, že bychom to mohli tady zakončit našema novýma postelama. Tak pojďme, jdem si lehnout. Ježišmane, to je tvrdý jako svíňa, ti vole, no tak na tom se nedá ani ležet.